V minulém díle jsem se musel dostat do věznice a setkat se s Redstoneovým baronem. Bohužel, byly tam nějaký problémky, furt neustále mě nějaký dozorci chytali, ale nakonec se mi podařilo Redstoneovýho barona kontaktovat. Jenže ten na mě vybalil jeho šílený ďábelský plán, že chce zničit celé město pomocí TNTčka. No a já se teďko asi nejspíš budu rozhodovat, jestli toho Redstoneovýho barona teda vezmem prý z věznění a uděláme jeho ďábelský plán, anebo jestli ho zrovna jenom já sám, anebo ještě třeba někoho sebou vezmu. Vítejte lidi u druhého pokračování z Prison Escapeu. Jak už jsem lidi říkal, vítejte u dalšího videjka, u dalšího dílu z Prison Escapeu. A dneska budeme teda prostě utíkat tajistě té věznice, do které jsme se museli úplně totálně na tajňačku dostat, bylo to fakt jako šílený. A já jsem osobně zvědavý, jak nám to dneska půjde lidi. Samozřejmě pokud vám bude videjko líbit, hoďte určitě like. A samozřejmě můžete i hodit odběr, pokud ještě neodebíráte ten kanál, protože přece jenom je to zdarma a prostě nic se nestane. A samozřejmě nezapomeňte i na ten zvoneček přece jenom, ať vám když tak přicházejí i upozornění, že vyjde nový videjko. Jdeme se o to vrhnout lidi, jdeme o to nějak prostě. Teďko musíme jít asi nejspíš tady tudy nahoru, protože oni mi reálně neřekli, co mám přesně jako, no, kam přesně mám momentální chvíli teda jako jít, protože oni mi řekli, že dostaň se na střechu celý tý obří budovy. Problém je, že mi nikdo neřekl, jak se tam sakra mám dostat, takže to bude docela jako vtipný. A počkej, ale takhle jsem se dostal ven. A vypadá to, že asi nejspíš jdu správným směrem. A pozor, teďko s náma teda kecá nějaký ten Monty, který teda jako nejspíš asi byl teda vedle toho Redstoneovýho barona, tam v té věznici a něco mi mu teďko tady jako říká, co jako by v podstatě, jestli jsme jako se už konečně rozhodli, jako jestli ho teda dostaneme ven nebo ne. Dokonce mi teďko říkal, že prej jsme se náhodou nerozhodli, jestli třeba toho Redstoneovýho barona nebudeme chtít třeba schodit jako z vršku budovy, jo? Prostě jako, že by jsme prostě udělali jako náhodičku a že by Redstoneový baron umřel a v tom případě by všichni byli šťastní. Problém je, že teda jako on je teda o 2 metry vyšší jak já v Minecraftu, takže nevím, jak by se mi jako podařilo ho schodit jako z vršku. Vršku, jo? Takže uvidíme ještě, jak to dopadne. A hlavně by mě taky zajímalo, jak se vám sakra odsud dostat, když tady všude neustále jsou ty policajti a všude mě tady jako vidějí, takže to je taky trošičku jako, no, jak to mám sakra jako udělat, jako, těžký je to. Vím to jednoduše, já teda zajdu jako asi spíš tady sem, kde já to tady teda takhle můžu jako celý obcházet, ochcávat to takhle. A doufám, že teda, jo, já jsem musel se dostat po tamhle těch schodech, jasně. Jen teda já počkám, než on teda, kámo, jak jsi mohl vidět, když byl otočený směrem tam na druhou stranu? Se tohle to kámo, prostě za vochcávky, prostě tato mapa vochcává sama sebe, prostě, nebo mě vochcává, to spíš, jak mě mohl vidět, když jsem byl dole, bo logicky, jako on mě asi viděl kvůli tomu, že jsem právě byl pod ním, no tak jako normálka, no počkám, než tady tohle teda zase odejde, tohle je vždycky jako easy, já teďko takhle tady vochčiju, ano, a teď to vochčiju tady, já musím, jak jo chvědět? Já už jsem normálně ztracený ten z toho, to je šílený prostě. Proč mě vždycky vidějí vždycky v ten nejhorší moment, co vždycky to prostě jde? To je to nejhorší, co se může stát. Takže kde je kámo tady ten týpek? On tady teďko, není, že já to teďko tady vochčiju, super. A teď si počkáme, až on tady teďko ten odejde a já teďko můžu jít konečně sem, takhle nahoru, prosím řekni, že to vidíte. Dobrý kámo, tak to bylo, jak, jo, oh, to fakt jen tak, to bylo strašný. Dobře, hele, tak pojďme teda dál. Já jsem se dostal momentáčko teda někam sem. Tady je teda ten blok D, jo. Tady vlastně jsme byli předtím, to je tady teda ta věznice, ta Dčková. A my se stále teda dostáváme teda na vrch. Ten Monty momentáčko řekl, že prej si máme momentáčko zajít do nějaký šatny, což je nejspíš asi tady. A máme si prej vyměnit tady ten outfit toho garda. Protože přišel prej ředitel a ředitel jakoby zná každýho garda v této věznici. A pokud by nás uviděl, tak na 100% by byl poplach a prostě všichni by šli po mně, že jo. Kámo, jak to, že nemůžeš prostě... Kámo, to je logika, prostě co to sakra je, prostě on mi teďko řekne, že když se na sebe vezmu právě nějaký ten outfit, tak mě jako nikdo nepozná. A najednou mi prostě já otevřu dveře a první týpek nějaký policajt mě prostě vidí, to je prostě úžasný. No, dobře, jdem se teda... Jdem se prostě do toho pomaličku, ale polehoučku nějak dostat. Jak to, že mě vidíš prostě, jak jsem prostě vězeň, co děláš? Prostě musíme se dávat pozor, aby nás neviděl vůbec, ale vůbec nikdo, takže... What? Prostě byl otočený a nic se neděje a najednou prostě, že jo kámo, co tady děláš? Hej, to už je fakt divný jako, prostě, že mě takhle týpci vidějí, i když prostě vlastně jsem tam jako mezi ostatníma nebo takhle. Tamhle máme teda toho Wardna, což je teda ten ředitel, jak on o něm teda jako mluvil, a úplně v pohodě. A zase tam byl nahoře nějaký jiný týpek, který mě prostě poznal, který prostě já nevím, jako jestli má každýho vězně tady prostě přečtenýho, nebo já nevím, jak to mám jako reálně dělat, protože toto už je fakt jako divný. A třeba jako jsou mě teďko ani
nevím jako kam přesně bych se měl jako asi dostat, ale předpokládám, že bych měl asi tady takhle nahoru, jenže týpek je tady... Prostě tam nahoře byl a já nevím jako co mám teď momentální chvíli teda jako dělat jako abych kam se mám jako dostat. Toto je fakt už jako ochcávačka 10. stupně, já nevím jak to mám jako ani vysvětlit. Možná se nemám dostat asi nahoru a možná mám jít prostě doma kolem toho ředitele. Jednoduše, hele, pojďme to vyzkoušet, půjdeme kolem ředitele, nazdar jo, úplně v pohodě, hele, vůbec nic mi neřek. Ale dobrý, už jsem tady, už tady mám checkpoint, je to v pohodě, dobrý, a dostali jsme se teda ven, ok, takže paráda, jsme teda venku na nějakém nádvoří, policejním nádvoří, prostě nějakého toho vězení, a zase mě vidí úplně totálně na dálku, děláš si srandu. Musím se teda prošmejdit i tady, teda na tom nádvoří, což bude trošičku jako asi těžší, předpokládám, ale on se teďko by měl otočit a měl být teda... tímhle směrem a hlepčky. Ne, do Luzia! A jako myslím si, že to tady na 100% asi nějak jako vohčijem. Pojď, dobrý, hele, dostal jsem se jak sem. Prosím tě, otoč se. Tak, skvělý, on se otočil. Pozor, tam máme teda nějakého dalšího garda a já se musím asi nejspíš dostat tady do této místnosti a v tomhle tom případě teď se dostaneme teda nahoru a jsme teda na té střeše, ale se mě vidí. Ale dobrý, jako se teda dostanu na střechu a tamhle já vidím toho našeho redstoneového barona, který ho máme teda odsud dostat a vlastně teď se máme teda jako dostat za ním. Že to bude trošičku vtipný, jak se teda dostaneme teda za ním. Prosím, neotáčej se. A jdeme se s novým baronem, uvidíme, co se teďko bude dít. Čau. OK, prej mu teďko předáme asi nejspíš lano a on tu teda mu teďko jako hodí tamhle nahoru nějak a my se odsud teďko dostaneme. Teda akorát, počkej, find rope and something as this is a hook in the roof. Počkej, já to lano mám teda nejdřív najít? Ježíš Maria, to bych reálně neočekával, že to lano mám teprve nejdřív najít. No dobře, tak jdeme se to teda nějak vrhnout a nevím, kde to mám teda jako najít. To bude trošku vtipný, no. Dostat tady nějak nahoru a já doufám, že jako tady asi nějak budu moct jako taky ochcat, abych se teda mohl někam dostat do nějakého skladiště. Jenže problém je, že já vůbec jako nevím ani kde to skladiště se teda nějak nachází, kde bych teda mohl právě najít nějaký lano a prostě pokračovat dál. To je prostě asi jako nejhorší, že kdyby mi aspoň tady jako ukázali jako kam přesně se mám jako reálně dostat, tak by to bylo podle mě jako daleko lepší, ale když ani nevím kam mám vlastně jít, tak je to takový trošku fakt obtížnější. No, tak či tak, tam mám teda nějakýho garda, takže já to tady takhle zkusím teda jako chce, že bych to takhle obskákal. Hele, možná. Hele. Kámo, už jsem tam skoro byl, ale prostě musel si mě všimnout, tak jako co to je. Ale asi už nejspíš asi vím, kam se přesně mám teď momentální chvíli teda dostat, že bych se měl dostat teda tam k té čestce, která byla tam, jo, tam na tom místě. Takže by to podle mě neměl být zase už takový problém to takhle tady nějak ochcat, obskákat to tady, tamhle ta týpek teďko kouká. Kurňa! Ono je taky nejhorší lidi to, že já bych toto v celý všechno měl prej dělat jako ve steltu, jo, a já jako v podstatě to tady jako obskákávám úplně, oběhávám to tady, že vlastně já jako vůbec neřeším ten stelt, prostě já se pokouším to tady prostě co nejvíc ochcat, jo, takže to je asi na tom jako nejhorší, ale tak jako zase to na jednu stranu můj styl, že já bych prostě ten stelt jako asi nepřežil, prostě mě by ten stelt prostě jako furt neustále jako nebavil, no, takže berte to aspoň takhle jako, že se snažím aspoň nějakým svým stylem se tam dostat, ale čuž já to, dostal jsem se tam, mám krásně teda tohoto lano. A co teďko, počkej, takže ještě mám teda najít nějakou další teda jako věc, teda, kterou bych tam teda jako se tam zaháknul, nebo jo, vypadá to na to, že asi jo, protože tady teda jako vůbec nic není a musím se odsud teda nějak teďko dostat. A tady teďko máme policajta, která nejspíš půjde trase, můžu to takhle hezky oběhnout a hele, tady máme to vlastně nejspíš tu věc, kterou mám ještě najít. Jo, hele, super, mám to, mám obě dvě věci, co teď, jo, mám se teda dál zpátky vrátit za tím redstoneovým baronem a mám mu teda ty dvě věci teda předat. Jak mě mohl vidět. A teďka akorát přemýšlím, tady máme tady nějaký collectible, takže díky. Přemýšlím jako kam přesně momentálně teďko bych měl asi nejspíš jít. Mám jít jako, ne, nahoru se nedostanu. Takže já bych se teda měl dostat asi nejspíš tady, tudy, tam. Sakra, to by nemělo být snad tak jako tak těžký, si myslím. Akorát on se teda nesmí otočit, no, takže uvidíme, jak to ještě jako dopadne. Tudy, a, pomalu, ano. Ne, on mě teďko uvidí. A, neuvidí mě, dělej, sníky, boha boj. Já si počkám, on to takhle hezky obejde a já prostě půjdu takhle za ním. Tady doufám, že se neotočí ten, co tady tam úplně totálně vzadu. Dobré, ale se tady u toho restaurují barona. Čau, kámo. No, dělej ho to tam teda. A vlastně my odsud teďku můžeme dostat pomocí tohohle, jo. Tak teď se na to fakt jako reálně zvědavej, co se sakra jako bude dít. Nemůžu teda kopnout? Počkej, já jsem ho fakt kopl. Nice.
lidi, to si jak srandu, ne? Oh-oh. Já nevím, teďku, kam mám jít, ale. No ale kam mám jít? Jasně. Jo. OK, takže mám se teda dostat prej jakoby na druhou stranu týhletý střechy, kde vlastně máme teda prej nějaký východ odsud, jo? Takže já se tam teda musím zase znovu teďku odsníkovat. Úplně totálně na pohodičku, pomaličku se tam teda musím zase dostat a musíme ho tam tu teda, no, odsud teda jako nějak zdrhnout. Takže my jsme se nakonec prostě rozhodli pro to, aby že ho tam teda jako necháme, toho Redstoneovýho barona, že ho tam prostě jako nechám takhle uvězněnýho a... Už by to mělo být snad jako v pohodě teda, aspoň já v to doufám, hele, počkej, takže tudy, ano, hele, už tentokrát už tady žádnýho policajta nemám, předtím tady byli dva policajti a teď už teda vidíte, že mě se chytil tady ten nebe, to je fakt jako úžasný, takže já musím prostě se tam dostat znova, super. Pole, na kterýho chci vokcat, tak je mu tady teďko. Kámo, kdo mě zasviděl? Hej, to už fakt není vtipný, jako prostě kamkoliv já půjdu, tak vždycky z nějaký určitý jiný strany mě někdo prostě chytí. To už není fakt jako legrace. Já už nevím, jak to mám prostě vokcávat, to je šílený tohleto. Jako, nevím, jak se mám prostě někam dostat bez toho, aniž bych prostě nebyl chycený. Hele, počkej, to je ten týpek, super, teďko to docela stíhám jako možná rychle, že bych to ještě stihnul, že by, než by mě chytil. Schválně, onem. What? Kamo? Kam jsem se sakra propad? Aha, my jsme teda dopadli na odpadky, jo? Jaj, pěkně. Prej jsme si asi něco zlomili. Co mě zase vidíš? Prej jsme máme teďko dostat prej do delivery area, což je teda lokace, kde nejspíš asi jsou nějaký balíčky nebo pošta. A mám se tam teda prej dostat, že jsme fakt jako docela dost lidi vytáčí to, jak tady furt neustále keca, je to opravdu fakt jako otravný. Ježišmá, jako mě zase vidí, boha. No, my se musíme teda odsud teda dostat do nějaký teda delivery area, což je teda lokace, kde teda spíš asi se teda dávají teda nějaký ty poštovní balíčky a podobně. Což mi přijde, že už možná teda jako si tam nejspíš jako asi jsme. Jako přijde mi to tak jako trošičku. Nicméně já se teda dostanu tady samozřejmě zase takhle nahoru a zkusím se tam dostat skrze teda hořejšek, protože mi to přijde jako nejjednodušší cesta, jak se někam nasníkovat. Sakra, ale už. Dobrý, ale jsem teda mu teďko nahoře, takže je to v pohodě, je to v cajku. Dobrý, hele, tak tady dáme teda shift. Odshiftujeme to pořádně. Já mám zkusit, ne, teď tudy nepůjdu, kámo, teď tudy fakt jako nepůjdu, hele, shift, anebo taky ne, takže dám, anebo tak, a v ruch, ale už, anebo taky ne, já prostě půjdu mám tady tudy pomaličku, jenom pomalu, nikam nespěchám, se mi uvidíte na ten nemec ze spoda, tak jako jak to máš sakra pak udělat, ale, to udělám asi ještě tak, že já půjdu asi tady tudy a vylezu teda nahoru a dostal jsem se někam, jo, tady jsou ty balíčky, tak a co teď, počkej, tady někde nějaká bomba, hej, mám bombu, co s tím týntíčkem? Ten Monty teďko řekl, že vlastně to TNTčko mám teda prej dát asi nejspíš do nějaký trubky v potrubí, takže máme se teda dostat prej asi nemá někam teda do nějakého řídícího centra, kde teda můžu řídit trubky, nebo já nevím, jak to mám jako, o, sakra, týpek další, nevím, jak se to mám jako reálně ani dostat, jako jestli to má být někudy, já nevím, jako jaká je tam ta cesta, jako kudy teda jako tam mám jít, jo, to je to nejhorší, že to mi ani jako ten týpek jako vlastně neřek, že kudy se tam mám dostat, takže já tajně doufám v to, že teda nějak najdeme teda nějakou cestu. Předpokládám, jestli to nebude tady tudy, protože tady tudy jsem teda ještě jako nešel předtím. Takže budu fakt tajně doufat to, že teďko to bude. Jak si směkám sakra mohl všimnout, boha! Zkusím ještě vylézt tady tudy nahoru, protože jestli tady nějaká jako jiná takhle cesta, koukám, že mám i collectible, takže super. A předpokládám, že asi žádná jiná cesta teda jako není. No nicméně, já můžu teda jít tady tudy a on chce to právě, že on půjde potom teda na druhou stranu sem a já to teda půjdu teda tady tudy. Konečně. Sakra! Dobrý, že jsem teda se dostal teda za ním, takže to v pohodě. Jenom teď nevím, jako kudy se mám teda dostat dál, jestli mám jít teda jako tady tudy. Má to co vypadá jak nějaký trubky, nebo těžko říct v tomhle tom, protože já fakt jako nevím, kudy teďko mám jako se někam dostat dál, že jo. Hele, počkej, neviděl mě ty krása. Jak, kámo? Teda jako lidi řeknu vám prostě tady ten escape teďko z toho je fakt jako daleko těžší, než jsme sem šli jako předtím, jo. Fakt vám řeknu, je to těžší, než jsme se sem teda dostávali předtím, no. Hele, pojď tady tudy teda nahoru. Já doufám, že mi tentokrát tady jako nikdo neuvidí. Dobrý, je to v pohodě. Pojďme se rychle dostat tady nahoru. Jsem nahoře, děkuju. A jojda, tam je vlastně docela dost, to není moc dobrý, to se mi moc jako nelíbí. Takže doufám, že teďko půjdeš tamhle dozadu. Ano, jde dozadu. Super. Tak, co teď? Mám jít asi nejspíš, předpokládám za ním. Ano, on to tady tak asi nejspíš Ne, prosím ne. Kámo, nevšímej si mě. Dobrý, nevšimnul si mě. Dobrý. A kam teď? Kámo, kam mám jít teď? Dáme to vypadá. Dáme nahoru, potom mám jít asi co?
Ale tudy, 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 pohodě, v pohodě, v pohodě. Cajku, dobrý, pojď nahoru rychle. Honem, skvělý. Hele, jsme v nějakém potrubí. Co se děje? What? Počkej, plant the TNT on exterior wall. Ale to je jako kam? Tamhle? Já fakt jako nevím, kam jsem to měl dát, kámo. Tamhle, počkej, tamhle mám na to TNTčko. Rychle, počkej, mezi nimi maličko tady proběhni, hoď to sem, TNTčko nazdar. Teď to bouchne, nikdo mě nevidí, protože tady jsou všichni prostě, že jo. Takže pohoda, teď to bouchne. Je to tam, kámo. Co se sakra stane? Teďku travocu zdrháme, jo? Nebo jako, jak to jako vidíš? Asi nejspíš, jako jo. Teď jsem fakt na to zvědavej. Co se stane, kámo? Jaký bude ta finále? A? Ve venku? Dobrý boom. Počkej, takže ten Monty teda taky utíká. A co teď? Jo, prej se sejdeme v nějaký watchtower, která má na sobě nahoře nějakou červenou vlajku, jo? Což teda nevím, kde teda sakra je, ale nicméně teda všude tady jsou stále teda zase samozřejmě ty policajti, takže jako já furt neustále, ale nejsem na svobodě. Sice jsme utekli, ale furt jsou tady ty gardi, takže je to pěkně jako iluzia, jo. Nevím, jak to mám jako sakra jako udělat, aby jsme se odsud teda už reálně dostali úplně komplet, že jo. To já to tady fakt jako obcházím úplně komplet celý, jo. A prostě se dívám, že mi třeba někdo sem tam jako neuvidí. Ale mám jako jeden, že se mám jako dostat asi nejspíš tady jako za něj nějak, nebo kámo, nevím, ne. Tady to je fakt jako šílený, fakt je to tady dost těžký, jako aby se vůbec někam jako teda nějak dostali, aby se tady nějak obcházeli a podobně. Je to fakt teda obtížný, já se přiznám teďko už, no. Tam byl další guard a teď teďko, abych se přiznal, tak nevím, kam mám jít teď momentálně. Jestli mám jít fakt tam, ne, tam fakt nemám jít. Kámo, kde je ta watchtower, boha? Protože neříkej mi, že tady prostě něco není. O, jak si srandu? OK, tak teďko ráno asi vím, jako kudy máme jít, no. To je jako na 100%. Nej to ráno taky ta watchtower, kam jsem se celou dům měl dostat? Nebo asi nejspíš to není to úplně to, co jsem, kam jsem se měl dostat, ale to bude někde tamhle, už to úplně totálně vidím, takže rychle to tady, prosím tě, proběhni! Proč se pospíšíš? Dobře, já se musím pospíšit asi možná daleko víc, protože on teda se asi otočí celkem rychle, ale teďko už to máme v pohodě. Teď už stačí jenom prostě běžet pryč a watchtower s červenou vlajkou nahoře, tak musí být někde na 100% tady, já tomu věřím. Já tomu věřím, že to bude prostě někde tady. Tamhle to je ono, nebo já nevím, boha. Tamhle, půjdem tudy, hele, pojď tudy. Super, dělej, běž. Prostě se musíš dostat rychle odsud, musíš rychle zdrhnout, jako jinak to, kámo, dneska neuděláme, jinak jsme úplně totálně v řeti. Tady ten týpek taky vůbec neví, ten na nás vůbec nekouká, takže v cajku, prosím, řekni mi, že to bude v pohodě. Dobrý, jdeme dál. Teď máme tady nějaký asi, já nevím, odsud se asi potom dostaneme nějaký tunel. Ano, tamhle máme tu vlajku a tamhle už na nás čeká Monty. Nazdar, co na mě máváš? Nazdar, čus, jak se máš? Čus, kámo. Nazdar. Skvělý. Takže se odsud teda dostaneme tady tudy, jo? OK, no, dobře, no. Na co tady vůbec čekáme? Asi spíš na auto, který... dodávka. Počkej, tam je skeleton. Kámo, to si až legraci, ne? Počkej, já to mám jako... Schválně, jak se bude jmenovat. Naše nové jméno. Speaks? Já normálně teďko přemýšlím nad tím, že jestli náhodou nevím, jakou přesně práci pro nás má. Myslím si, že to vím. Protože já jsem natáčel něco podobného. Enderman Heist. Jo, přesně. Tenhle ten příběh pokračuje v mapě Enderman Heists. A tenhle ten tu mapu Enderman Heists já už jsem natáčel. Takže když taky můžete najít na tom kanále, jo, je to asi na 4 díly, pokud se nemýlím. No, chápe se, na 4 díly. Takže se když tak na to koukněte, je to něco podobného jako tahle ta mapa, kde fakt jako jsme museli být jako fakt jo, potichu a takhle a vykrádali jsme právě nějakou endermení rodinu, jednoduše. Tak či tak lidi, tady to bude dneska všechno z tohohle videjka, doufám, že videjko líbilo, pokud jo, dejte like a my se uvidíme někdy příště v nějakého dalšího pokračování nebo nějakého dalšího videjka. Tak zatím se mějte, čus!